Vážená rodino, vážené dámy, vážení pánové, vítajte u nás v Kužově. Právě zde na tomto místě se v malém kužovském domečku roku 1873 narodil akademický malíř Cyril Mandel. Za života neměl žádnou významnější ocenění, tak doufám, že to pěkný vzpomínka bude takovým malým zadostiučiněním. Předávám slovo panu doktoru Pavlíkovi. Milí hosté, vážení rodáci, v pověření starosty bych měl pronést několik slov tady, na tomto místě. Pane doktore, prý nahlasit nic ještě. Je spojeno s jakýmsi geniem moci výtvarného umělce Cyrila Mandela. Není počuš. Musíte prý víc křičat. Ano, už nikdo z pamětníků zdejší vesnice si nemůže pamatovat, jak jeho rodný dům vypadal. Protože je to už mnoho let, těch 140 let, takže už tady opravdu nikdo není. Ale
Máme samozřejmě k dispozici obraz, který namaloval sám autor. Byla to stará chaloupka, typická selská chaloupka se dvěma okýnky, vraty, v níž byly dverca, které se otvíraly na šňůrku a pokrytá dochem. My si ještě z dětství naše generace, a z Martin si určitě pamatuje dochové chaloupky. Poslední byla ještě naproti obecné školy, která říkala se tomu Turánku statek, tam byl dochová chalupa dost dlouho. Dokonce můj otec se narodil v dochové, v takové té staré chalupě selské, v dochem, já si to ještě taky si pamatuju. V podstatě tato malá chaloupka se dvěma malými okénkami a těmi vraty byla majetkem rodiny Mandelů, ve které v této rodině se v tomto domečku narodili tři chlapci. Jura, Pavel a Cyril. Cyril byl nejmladší a už během studia na škole, obecné škole kantoři zjistili, že má výtvarné schopnosti, takže ho doporučují na gymnázium. Na tom gymnáziu, které začal studovat ve Valašském Meziříčí, se ty jeho schopnosti rovněž jaksi ukázaly vhodné k tomu, aby pokračoval v nějaké další škole. Přechází na gymnázium do Uhorského Hradiště a má hrozné štěstí, protože tam působil profesor Klvaňa, velký národopisec známý zasvěceným lidem, který Cyrila směroval pomalu na studia vysokoškolská. Cyril musel prožívat velmi těžké mládí, protože v 11 letech mu zemřela matka. 4 roky na to zemřel otec. To znamená, že už za těch studií vlastně byl sirotkem a jistě to zanechalo v jeho psychickém stavu nějaké stopy. Jak se ukázalo později, tak to bylo příčinou takových nálad, které vedly k tomu, že načas přerušil studia na té Akademii výtvarných umění, ale přesto to zdárně dokončil. Vrátil se 1894 do Kužalova, pak nastupuje na dvouletou vojenskou službu a po návratu se řeší rodinné problémy, co s barákem, nakonec je dům prodán, protože bratr Jura dostal po dědečku její barák tady o jedno stavení již a o dvě. Bydlí tam Josefka, že jo, takže tady taky někde. A Pavel ten spalil kufry a jako první občan Kuželova emigroval do Spojených států amerických. Takže Cyril potom hledá nějaké východisko z toho a odchází do Velké, kde žil a tvořil až do roku 1907, kdy náhle umírá. Když se podíváme na to jeho dětství, tak nelze se divit tomu, že to psychicky velmi těžko nesl. Proto ho lidi nazývali trošku podivínem, no ale kdo znal tu historii toho jeho života, tak se tomu ani nedivil. Jeho dílo překročilo rámec regionálních jaksi znaků. O tom bude hovořit ředitel galerie na té besedě. Hospodě, já se nebudu k té jeho práci vracet. Tím jenom říct, že bychom měli být jako rodáci hrdí na to, že tak významný umělec byl rodákem Kuželova. A já jsem hrozně rád, že v posledních letech, zvláště za panování starosty Jury Práška, je tady cit pro to vracet se ke kulturním tradicím, které jsou vlastně naší určitou pýchou. Jsme hrdí na to, že máme takové slavné lidi, kteří
proslavili nejen naši obec, region, ale i celou republiku. Na to bude následovat i to čestné občanství, které doufám teda, že bude, které trošku si vplatí dluh k tomu, té dlouhé pauze, než se dočkal celou mám. Já bych chtěl říct, aby si mladá generace zejména uvědomovala, odkud jdeme, kam jdeme. To byli tady naši předci, kteří pro tu obec udělali hrozně moc, proslavili ten kraj. Když jsem psal monografii o Kuželově, mě zaujalo, seznámil jsem se se slovenským básníkem Michalem Svátkou a mě zaujaly jeho poetické, některé poetické vyjádření a chtěl bych to říct hlavně mladé generaci. Slavka píše, horňácké slunce zná své děti a nadílí jim teplo, kterého je mezi lidmi tak málo. A proto ti, kteří se pod horňáckým sluncem narodili, mohli to slunce rozdávat ve svých literárních a výtvarných pracích. V díle zdejších rodáků se vždy znovu vrací to jarní rašení vrb ze zamlžených dolin, vysoké nebe nad zamlklým žitem i průzračný podzim rudnoucích kalin a ticho lesních čistin zimy. To by bylo, myslím, nejkrásnější zakončení této slavnostní chvíle. Já děkuji za pozornost a kéž by ten odkaz, který se snažíme naznačit, opravdu v té mladé generaci zanechal ten pocit hrdosti na to, že to naše Horňácko pořád je ve středu zájmu mnoha lidí a my jsme tomu hrozně rádi. Děkuji panu doktoru Pavlíkovi a všechny vás zvu na pokračování na Kulturní dům.